zvu vás na benefiční představení hry americké autorky Jen Silverman Přítelkyně do divadla Unge. Budete sledovat a doufám, že s úsměvem setkání dvou žen naprosto rozdílného ražení. Hraju já a báječná Alena Mihulová, které se navzájem velmi ovlivní a hra si klade jednu jedinou otázku. Jak moc se ve zralém věku dokážeme změnit? Vítěžek představení bude věnován iniciativě Jsme fér, která se snaží o to, aby se gejové a lesby mohly vrátit.